Čauky mňauky, vítam vás u novej epizódy z Minecraftu. Dneska tu nie som s nikým, ale neviem, kto mi číha za chrbtom. Čau. Je to Chlebos! Ano. A ideme natáčať. Ano. Takže dneska si zahrajeme hru. Herobrine Challenge. Takže jaké lobby si dáme? Nevím. Počkej. Pojď na lobby 8. Som tam. Fakt? Super, čau. Jumble is lava. No, já jsem spadl. A ja. To tam môže skakať. Tebe to rozpadne, že? Ty to nevieš? No vím to. Za 10 sekúnd. 10 sekund. 2-1. Dej se v 5 vlastně. Herobrine, juice Herobrine. Ano, a anglicky moc neumím, takže... Keď si pozrieš videa od Jirky a Gamera, oni si to preloží, ale oni to tiež hrali. Já vím. Čo ti tam? Shift se mi nějak laglo. O. No dobré. Teda. Jež, ja som skoro spadol z bloku. Dal jsi to? Já jo. Jaké se má těžit? A ja som prvý. Jungle je tohle. Ja som zle ťažil. Ja A bitka, poďme na Ne, neho. já jsem to dal. Jo, jsme spolu nebo ne? Poďme na neho, hej, na neho. Oh shit, já jsem Zabij zemřel. ťa. Aj mňa. Dobrá. Jo, já jsem první. Už ale ne. Zabijte ho. Ja si idem sadnúť na Herobrineové koleno. On jsou tým. Ja som na Herobrineovom kolene. A teraz na jeho vrecku. A teraz som na Herobrineovej skoro hlave. On to vyhrál. Ne, on to Nie, vyhrál. ale oni nás buchajú, to neplatí. Ty to dáš? Dobře ty. Kolik to je? 8krát. Daj ty, ja to neviem. No taky nevím. To je jedno. Ender Perly. Kde to je? Tu je. Jump. Dal jsem to. A ja? Šípy. Co Já vím. nejrychleji vystřelit šípy. To je lehké. Kolik máš šípů? Ja 10, 9, 8, 7, 6, 5, Já už nemám. 4, Já už 3, mám 2, tři. 1, Ne. všetko. Dělal jsem to. Stavě. Ty si Tam hneď až- pri mne, normálne stávaš. Vidím F5. Já už jsem to dal. Čus, skočím! A to čo je? To je sumo. To čo? Super. To má knockback ta palička. Hej, to je ten. Super. Nevíte mě. Jej, skoro ma shodili do hlavy. Jaj, zomrel som. Oni mě zhodili. A je mňa. On nesmí vyhrát. Kámo, On sa jumpol do hlavy. Yes, on to vyhrál. A parkour umím. Takže 3, 2, 1. No, já jsem spadl. A ja hneď na prvom. To on to dá? Ne, nedá. Jo, to je dobré tady, to mě baví. Jo. A prostě mě to umím. Když mi nikdo nevleze do... tak to bylo potěsné. Ja som spadol. Tak, Jo. fandíš mi? Vyhrál jsem. Jau. Vy. Zestřelte je. Co to je? Nie. TNTčka. Zomrel som. Nevím jak ty. To vám vyhrál. Ty dvaja normálne. Jo, je to zabilo. Nezabilo. Parkour. Spadol som. Ne, zase jsem zemřel. A ja hneď na prvom. Ne, taky. Jeden to dál, no. To je ten, co je přede mnou. Co to je? Jo. Hádžem perlu. Prvý. Co to bylo? On tam přede mě stoupil a mě to neportlo. Aha, to čo? Tady To je udělám podkopávačka. Udělej si opevnění. Jak opevnenie? O, Jak opevnenie si mám zrobiť? On do mě dá čeky.
Já jsem spadl, on mi podkopal. Jo, dobře to děláš, dobře to děláš. Hej, zabij hlavně tady toho červeného, jo? Ten to nesmí vyhrát. Ať mám nějakou šanci na výhru, kterou už nemám, takže... Yes, vyhrál jsem. Kolik to je? 17... To je... 200... Ty vogo! Těžké. Zabijte toho červeného rychle. Jo, hodil jsem ho. Zabil si ho. Pozor, za tebou běhá a... Jako zabij ho, zabij ho. Zabij ho ty, já jsem mrtvý. Ty jsi jediný s ním. Yes, vyhrál jsem. Jo. Pink. Ne, to není pink. Tady je pink. Ah! Já to nedal. Škoda. Ani já, to je výborná hra. To je ta nejlepší hra. On je nějaký cheater. Jo, nikdo to nedal. Jo, co to je? Melon velký. Jo, Yes, mám to. Vyhrál já jsem. taky. Já jsem to nepoložil. Jo, zase to. Podkopávačka. Já jdu podkopat toho červeného. Jaj, někdo ma podkopal. Ty jsi ho podkopal. Ty jsi ho asi podkopal. Jo, už jsme jenom 2, 3, ne 2. Podkopaj ho. Zrob si pevnost. Nebudu si robit pevnost, Prečo? protože zemřeš chudo. Pojď. A Já ještě ti za pomáhám, já ho killujem z kreativu. Co to je? Jo, mám. Ne, dobré. Kill you. Orange. Jo, dal jsem to. A green je... Mám to. Ne, nedal jsem to. Jo, to je dobré. Toto je výborné, toto je výborné. To je nejlepší tady. Pepa, mě rušiť, je online. Jaký Pepa? YouTuber. YouTuber? Máme 7 minut. Musíme se zabíjet tím lukem. Fakt, máme jenom 7. Jak dlouho natáčíš? Je zemřel jsem. 7 minut, toto. Už jsem to zabil. Hej, paintball, to je lehké. Paintball. Bacha, ať na nás nejdou. Já zabil jsem ho. Co, teď jsem ho zabil? Počkej, my jsme byli proti sobě. Já jsem... Oni zomreli? Zabij ho, dělej, zabij ho. Jo. Ne, prehrál jsem. Kolik máš typu? 9, 8, 7, 6, Dal jsem 5, to. 3, 2, 1. Jumpit lava. A ten červený to vyhraje. Jej, vyhrál jsem to, prekonal jsem ho. Toho červeného. Konal jsem druhý. Červeného zabijem. Zhodil na červená. Zabijte ho rychle. Zhodil ho někdo. Ne, mě zhodili. Ty. Kamo, je to 13 a 14. To mě zhodili, ne jeho toho červeného. Já jsem buď. Je to 13 a 14, já ho možná můžu dohnat. Zabij ho, dělej. Hituj ho. Hej, on ho schválně nechává, ať vyhraje. Dívej se. Prečo? Jak ho nechává. Prečo? Nevím. Já to musím vyhrát. Zemřeš, kámo. Jdi na toho červeného rychle. Jaj, ty si ma zhodil so svojimi. Ale Hej. to srvi. Já běžím za tebou. Misto Lago. Jaký jsi? Já modrý. Jo, byli jsme spolu, ale já jsem zemřel. Je proti tobě ten červený, jo? Bacha. Najpět, dělej. Až 2 jsou. Eggman jde na mě. Zabil jsem ho. Či on mě. Jaký jsem? Jo, jsem druhý aspoň. Ale zomřeš aj tak, ne? To nevadí, ale jsem druhý. A Samo bol vždy prvý. A Samo je cheater. A zomrieme. Já jsem mrtvý. Samo má hacky. Aby dal ještě jednu. Kolik máme ještě? Tak počkať. 9 minút. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like aj odber. Dúfame, že to bolo pekné. Pozdravujeme vás, kto chce s nami natáčať, kľudne môže. Máme tu miesto aj pre 100. Neviem, jak by sme to mali na F5, ale kľudne. Dajte prosím like, žiadny don't like. No, nebude mi to vadiť. Like, ne? Prepačte, to je môj brat. Vypadni do mňa. Prepačte, bol môj brat. Tak dovidenia a čaute a neviem kto ešte.